Dneska je 15. dubna 2018 a přijeli jsme do města Kouřim podívat se do Muzea lidových staveb. Prosím, půjdeme dál. Tady je uvítací cedule. Tady se podíváme na příchodovou cestu. Tady si koupíme lupeny a půjdeme dál. Tady je pohled na cestu, jak jsme přišli. A tady máme první baráček, tak ho půjdeme okouknout. Střecha ještě stará, slaměná, docela pěkný dobový plot. Tady si můžete přečíst Sýpka z Buče. Okoukneme první. Jako první pohled nemůže se dovnitř. To je takový plůtek, značně poškrábán časem, a tady se můžete podívat dovnitř. Taky trošičku dám dovnitř. Paty a hráby, vidle. A tam je jako dřevěný rudlik, docela zajímavé. Kosa dokonce. A tady byly nějaké schůdky jako na půdu. Tam se nedá teda dostat. Tak. Jdeme dál. Tady asi byly možná dveře a tady to asi bylo nějaké okno možná. Tak, ještě se podíváme detailně na tu střechu. To je docela zajímavý. Kamenný zdivo. Tady je nějaká králíkárna ještě a ještě také boční pohled na budovu číslo 2. Dostáváme se k číslu 3, dům se sýpkou, roubená chalupa a sýpka s usedlostí číslo 8 v Buči. Tak se podíváme na celý komplex. Je trochu větší chaloupka. Krásné okno dobové. Podkova. A tady je hlavní vchod, tak se půjdeme podívat dovnitř. Tak jdeme dovnitř. Je nádherný tohle z toho. Jsou halky dveře, tady mám ještě z těch zpočetů pohled nahoru. Tady byla nějaká kuchyňka, může nádoby vidět. Stoliček a židle. Starý krb, kamna. Když se podíváme tamhle, trošku to přiblížíme. Jdeme
se podívat vedle. Tady ještě taková malá komůrka. Okýnko ven, takový mrňavý teda, pěkný. Samozky. Tady asi byly ustájená domácí zvířata, počítám. Dřevěné kulatiny. Lavice, okno. Kamenej žlab. Tady je setudna. To je u toho baráku číslo dvě. Je staré nářadí. Ještě stará dřevěná kola s kovovou obručí. A tady ještě vzadu něco. Doufám, že to bude na tom videu trochu vidět, protože to je docela šero. Tady ještě takový stroj. Teď jsme se konečně dostali na první domeček. Je to sýpka z hrádku. Doufám, že je to vidět. Tak se půjdeme podívat dovnitř. Celkový pohled. Tak jsme se dostali dovnitř. Je od sýpka na mléko. Vys na tvaroch. Se Másenice Soudková. Ještě trochu pohled. Tady to se všechno týkalo výroby másla. Tak. A půjdeme dál. A tady dokonce i měli podsklepení. Tak si půjdeme podívat dovnitř. Opět živý záběr, takže se to bude trochu chvět. Docela úzký prostor. Nevím, jestli něco bude být. No, tady je docela tma, takže. Tak, tady ještě chloupka. To spadá do toho čísla dvě. Tak se půjdeme podívat dovnitř. Tak jdeme k nahoru. Takový malý zápraží, to je taková klasika, strašně nízký dveře to mývalo. Tam ještě se chodilo asi na půdu nebo co, tady to je zámek, je to zamčené. Tak se tady budeme podívat dovnitř pěkně. No, tady to je docela pěkný.
zahrady ještě stará dřevěná truhla. Petrolejka. Nějaké hubové stroje. Půjdeme se podívat na další. Jsme se dostali k budově číslo 4, dům ze Strašic. Tady je pohled na celý objekt číslo 4. Tady je vchod. Tak se půjdeme podívat tedy dovnitř. Pěkná vrata. Tady se ještě podíváme z čela na celou budovu. To je budova číslo 4 stále. A půjdeme se podívat dovnitř. Jsou vchodové dveře, to už je to spíš dělanější v moderním stylu. Všechno. Dveře, lavice. Takže dům z usedlosti Šperkovna ze Strašic. Dveře pěkné. Tady to asi byla nějaká udírna, nebo že to tady je docela voní, nějakým uzeny mase. Nějaké dveře jsou zavřené, tady už taková komnata. Tady docela opadal strop už. A asi teď ten barák bude možná v rekonstrukci, takže se díváme na částečný. Tady se podíváme na dřevěný vikýř, na staré dobové okno. No a tady ještě vzadu jsou další vchod a to už je na toaletu, tak myslím si, že to nemá smysl. Ještě je taková kůla zavřená. A tady ještě celkový pohled na budovu číslo 4. A půjdeme na další. Tak dostali jsme se do budovy číslo 5, sýpka z Konatic. Tak a tady je celkový pohled na sýpku. Půjdeme se podívat dovnitř. Máme zase živý záběr. A tady to je zase sýpka, no. Se opět jít nahoru, ale nedá se. Tady si můžete počíst. Lezl nahoru, tak můžeme se tam teda tak nějak podívat. Jenom nahoru, ovšem tady to je stejně prázdné. Zde nic není. Jaké pole dolů uděláme. Se podíváme na jednotlivé kousky. Malý detailní pohled.
Ostrá pěkná váha. Ještě nějaká skřínka. Tak, tady se ještě podíváme na vchod. Tak jsme se dostali k budově číslo 6. Dům se Týřovic. Tady je celkový pohled. Vrata. A vchod. To je pohled z čela. Půjdeme se podívat i dovnitř. Opět živě. Dobře. Krásně to tu voní docela. Zase pec. Teď to si vypadá, že byla nějaká třída. Obrázky ještě. Jako knihovna. Jsme podle budově číslo 6. Ještě nějaká místnost. Tady je ložnice, asi. Pak nádherný, stará klasika, všechno. Pěkně, staré dřeváky. Postele dřevěné, kolebka, židle. Tak si hodně potrpěli na náboženství, tak všude jsou kříže a obrazy svatých. A se toho přiblížíme. Se trošku jeli více. Žebán. Tohle. Ještě se podíváme tamhle. Házek. Tam zbyla druhá lužnice. Skříň pěkná. To je vzadu ta nádherná malovaná truhla. Postel. A dobové věci. Máme sušák na peřiny. Tady jsou schůdky, to asi vedlo na půdu. Opět je to zavřené, takže se tam nedá dostat. Tak se ještě podíváme tady do té části, kde jsou otevřené dvířka. Skříň a truhla. To je misník 1837. Další skříň 1817. To ještě skříň druhá a druhá truhla.
jaký pohled na druhou stranu. A nakonec už je stůl. Ještě pohled na skříň. Tak a přesuneme se na další. Tak, dostali jsme se do stavení číslo 7, dům z masoet. Tak, tady je celkový pohled. To docela zachovala budova. Tak, půjdeme dovnitř. Je brána dřevěná. Vrata. Docela nové dřevo. Tady se podíváme, už jsme uvnitř této budovy číslo 7. Opět slaměná střecha. A půjdeme se opět podívat do budovy číslo 7. Vcházíme dovnitř. Si můžete přičíst, co je psáno. Nádherné stoly dřevěné a židle. Ještě jeden stůl. Byla se nějaká větší jídelna, předpokládám. Opět krb. Kamna. Tady asi byla nějaká místnost malá. Tady ještě takový pohled na část toho baráku. A půjdeme dál. Tak se dostáváme k budově číslo 8, dům z krchleb. Opět celkový pohled. A ještě z druhé strany. Tak a tady se dovnitř nedostaneme. Začneme půtek, tak aspoň nakoukneme dovnitř. Tak se díváme dovnitř. Opět standardní světnice. Dobový nábytek. Ještě nějaké detaily. To je asi vše tady z budovy číslo 8. Další budova číslo 9, to je kovárna ze Starého Bydžova. Roubená kovárna ze Starého Bydžova, okres Hradec Králové. Celkový pohled. A také z druhé strany. A nakoukneme dovnitř. A akorát můžeme teda nakouknout dovnitř. Se podíváme, tady svěrák a kovadlina je tady docela šedo, ale aspoň něco tam je vidět vzadu, krb. Tady nějaký stojní lis ještě. Tak a tady ještě pohled na kovárnu a půjdeme zase na další. Tak jsme se dostali budova číslo 10, stodola z Dubnic. Mohutná roubená stodola z usedlosti číslo 7, Úvotic, okres Benešov.
Opět celkový pohled ze předu. A z druhé strany. A ještě prozkoumáme vnitřek. Podíváme se ještě na strop. Krásná dávná práce se dřevem a slámou. Ještě protější vrata, než se podíváme doleva. Tady je dokonce vidět původní vazný rám s letopočtem 1648. Tak a tímto pohledem se loučíme se stavbou budova číslo 10 a půjdeme na další. Dostali jsme se k 11. budově s názvem Richta z Bratrlecké Lhoty. Roubený dům okres Semily pod Krkonoší. Celkový pohled. Tady pohled na zápraží. A půjdeme se podívat dál. Tady se asi lezlo někam na půdu. Je to zavřené, to je škoda docela, tam bych se docela rád podíval, tak aspoň se podíváme na to, jak to tam vypadalo. Opět zábradlíčko a pohled dovnitř, tamhle nahoře se prý krásně spalo, tam bylo teplo do té pece. A ještě druhá komůrka na druhé straně. Tady je tma, ale je tady žárovka. Postel. Ještě detailní postel. Pohled na postel. Tady je asi ještě nějaká pec nebo udírná. Ještě pohled dovnitř. Tímto pohledem se přesuneme na další stavení. Jsme se dostali k budově číslo 12, tedy je to stodola z Želejova. To je jedna z nejstarších roubených stodol a pochází z Hořic.
Opět celkový pohled. Celkový pohled ještě z druhé strany. Tady ještě pohled na střechu. A půjdeme se podívat dovnitř. Mátička. To je tlučka na kroupy s lukadlem. A tu máte názornou ukázku, jak se to vtlouklo. Podíváme se ještě dovnitř. Děkuji. Ještě mlýnek na obilí. A teď jsou dřevěné sáně. A ještě nakonec vůz a jeho korba. A tímto pohledem se rozloučíme. Teď se ještě podíváme na vchodové vrata dovnitř. Ještě pohled na druhou stranu. A ještě kousek střechy se podíváme. Půjdeme dál. Tak tady se ještě podíváme na celý areál skanzenu Kouřimi. Abyste tak měli představu, jak budovy jsou poskládané. A jsme se dostali do budovy číslo 13. A vzhledem, abych nemusel pořád lítat, tak se hned podíváme dovnitř. Pak se podíváme zvenku na budovu. Tak vcházíme dovnitř. Tady schody nahoru, tam se dá potom dostat. Tady byla asi nějaká stáje pro domácí zvířata. Tak. Půjdeme se teda podívat nahoru, nechám to zapnuté, aby to byl celkový přehled o celé budově. A teď se dostáváme už do prvního patra. Je taky skříně. Starodávné okno, pohled ven. Tady se ještě podíváme do jedné komůrky. No, tady je docela nádherná komůrka, tak se podívejte sami, jak se tenkrát krásně bydlelo. Celkový pohled. Máme celkový pohled pěkně na komůrku. Krp. Tady pohled detailní na stůl. Tady je houpací kůň. Tady nějaké hračky. A teda opravdu nádherný kočárek, teda ten je fakt krásný. No a pastel.
Tady ještě obraz na krajinu. Tady se ještě podíváme, že by to ještě vede nahoru, ale tady je to zamčeno. Nahoru se už nedostaneme, tak vám to z prostředku takhle, co jsme trošku pohledově, co tam nahoře bylo. Se tady trošku na druhou stranu. Tady je spodní světnice. Klasika opět. Záhodu pěkné. A ty krásné hrníčky. Máme takový celkový pohled této světnice. Pak se zaměříme na jednotlivé věci. Se podíváme dozadu. Tady se ještě díváme na kamna. Tam se je kalcovský stav. Detail obrazů, opět svaté obrázky a nemůže chybět ani kříž. Tak se ještě podíváme jakoby zvenku celkově. Ještě nějaké čtení budovy číslo 13. S obrázkama. Ještě staré umyvadlo, to je nádherná práce. To je ještě pohled na krásné dveře. A tady ještě slíbený celkový pohled na budovu číslo 13. U žádného stavení nemohla chybět kadibudka. To ještě trošku takový detailní pohledy. A tímto pohledem se rozloučíme s budovou číslo 13.